Dobrý den. Obec Tečovice je vlastně předměstí Zlína. Malenovice jsou vzdáleny necelé 2 kilometry a třída Tomáše Bati je vzdálena cirka 3 kilometry. Zde v obci Tečovice vám nabízím prodej přízemní rodinný dům s garáží, hospodářskou částí, výminkem a zahradou o celkové výměře 812 metrů čtverečních. Pojďme se podívat. Pokud se vám tato nabídka líbí, zavolejte mi a domluvíme si prohlídku. Naschledanou.